Strana 34. Před třetím cvičením je velký žlutý rámeček, který si přečteme. Pokud tři sedminy bombonéry je 6 bombonů, kolik bombonů je 5 sedmin bombonéry? Aha, tak tady si procvičíme výpočet jedné a více částí, protože při výpočtech nejdříve vypočítáme hodnotu jedné části a poté hodnotu více částí. Takže my známe 3 sedminy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tady jsou 3, 1, 2, 3, 3 sedminy bomboniery a to je 6 bombonů. To je vidím jasně. A já mám vypočítat 5 sedmin. To nemůžu hned, Tady je to přeškrtnuté, musím přes 1 sedm. Pak 1 sedmina bomboně jsou dva bombóny. Vypočítali jsme to tak, když jsme 6 rozdělili na ty tři stejné části. 6 děleno 3 rovná se 2. A teď už vím, že jedna sedmina jsou dva bombóny. Takže 5 sedmin bomboněr je 10 bombónů, 5 x 2 rovná se 10. Pojďme do třetího cvičení a tam si to procvičíme. Tak, přečteme si zadání jako vždycky, vypočítejte a doplňte požadované údaje. Úloha A. Pokud čtyři pětiny žáků ze třídy tvoří 16 žáků, pak dvě pětiny žáků ze třídy je. Tak, já si to postupně napíšu, jako to bylo na tom žlutém rámečku. Tak, čtyři pětiny... To je 16 žáků. Já mám vypočítat dvě pětiny, ale nepůjdu hned na dvě pětiny, vypočítám si jednu pětinu, čili těch 16, rozdělím na ty čtyři části. Děleno čtyřmi rovná se čtyři, takže já už mám jednu pětinu a mám vypočítat dvě pětiny, takže to je dvakrát ta jedna část, dvakrát čtyři rovná se osm. Tak ještě jednou na B. Čtyři osminy žáků ze třídy tvoří dvanáct žáků. Sedm osmin. Tak víme, že nemůžu hnedka počítat ze čtyř osmin sedm osmin. Musím jít přes jednu osminu a tu vypočítám tak, že dvanáct rozdělím na ty čtyři části. 12 děleno čtyřmi rovná se 3. A nyní už můžu na sedm částí. 7 krát 3 rovná se 21. Takže tady je to 21 žáků. No. A jestli jste pochopili, a nebo si to chcete trošku na sobě vyzkoušet, tak se puste do třetího cvičení, nebo do toho třetího cvičení do c. No a na chvíli si přerušte video a za chvíli se vrátíme a řekneme si řešení. Tak tohle bylo trošku náročnější, že jo? Hm? Pokud čtyři desetiny žáků ze třídy tvoří 12 žáků, to by ještě šlo, pak celou třídu tvoří. A tady je ten problémek, ale vy jste ho zvládli. Tak, čtyři desetiny, 12 žáků, vy jste se nikam nehnali, šli se na jednu desetinu, čili 12, jste rozdělili na čtyři části, a měla rovná se 3, takže jedna desetina je 3 žáci. No a teďka celá třída. No jasný. Jedna celá je kolik? 10 deset. desetin je celá třída, takže 10 krát 3 rovná se 30. V celé třídě je 30 žáků. Zkontrolujeme. Výborně. Tak, co jsme si tady připomněli, že pokud známe více částí a máme jiný počet stejných částí, nesmíme přeskočit jednu část. Napřímo se to nedá vypočítat. Vždycky přes jednu tu část.